Tak dobrý večer, je mi velkou ctí a potěšením tady s vámi být. A já jsem totiž myslel, že jsem byl vyvolán, když tady bylo řečeno, že se vyrojí takoví ti podnikavci, kteří si připraví celou sérii přednášek a oblbujou lidi. Já nebudu zastírat, že mám přednášku o kmenových buňkách, ne úplně jako ve vztahu k nesmrtelnosti, ale k regenerativní medicíně a už jsem ji vystřídal na několika místech. Ale to, co vy uslyšíte, nikdo nikdy neslyšel a snažil jsem se to vymyslet úplně jinak. A právě to, co tam je nového, tak je vlastně, a to mě přišlo, že to je docela zajímavá linka, na které se dá vysvětlit pokrok biologie a vůbec přírodních věd, a to je téma nesmrtelnosti. A já jsem ho trošičku předsadil, já jsem ho dal jako první téma, protože jsem si říkal, jako když se řekne nesmrtelnost, to zní dobře i špatně zároveň. Takže já zkusím omezit svoje vlastní ego v té přednášce, to znamená, to, co se budu snažit vám říkat, bude to, co učíme studenty jako informace získané seriózními vědeckými publikacemi. Občas i ta publikace bude součástí té přednášky, případně příslušný obrázek. A já samozřejmě na spoustu věcí, které tady budu říkat, mám svůj názor. Občas to vyplyne, nebude to moc nevyplynout, ale budu se vám snažit představit v podstatě nepříliš osobně emočně zabarvenou realitu. Bude to taková fenomenologie toho, kam jsme dospěli v biomedicíně a ono samo o sobě to bude o tom rozbíjení nebo opravování světa. Trošku to, co budu říkat, tak může zpět k velkému rozbití, ale zase na druhou stranu to může dávat velké naděje a zářnou budoucnost. Dlouho jsem hledal, jaký obrázek zvolit pro začátek přednášky, a nakonec jsem nemohl nezvolit tento, kdo nezná film Smrtí sluší, podívejte se, protože to je taková zajímavá učebnice eternality a těch pozitivních i negativních stránek tématu, který je v podstatě obecný, lidi baví a je to téma, které má spoustu v podstatě takového emočních souvislostí, zajímá nás, jak je možné se dožít vysokého věku. Já už tady zmíním, že zatím literárně nejstarší zaznamenaný obratlovec je Metuzalem, 969 let, ale dneska si ukážeme jednoho tvora, který ho zřejmě překonal, ale nevíme to jistě. A další je spousta umění věnující se tomuhle fenoménu. A nějak jako lidi nás téma nesmrtelnosti, dlouhověkosti a v širokém slova stárnutí a bránění se stárnutí zajímá. A myslím si, že by bylo divné, kdyby nezajímalo. Teďka to téma nesmrtelnosti. Není nesmrtelnost jako nesmrtelnost. A já nevím, kdybych se teďka tady zeptal, jestli někdo z vás skutečně chce být nesmrtelný, co byste na to řekli. Jako, můžu to zkusit. Je tady někdo, kdo chce být nesmrtelný? Máme tady několik, nevím, kdybychom udělali věkové rozvrstvení a tak dál. Myslím, že kdybych se zeptal jinak, jestli někdo chce být dlouho žijící a zdravý, takže bychom asi měli univerzální odpověď, že přesně tohle to chceme. Ono to je totiž jako komplikované, pokud mluvíme o nesmrtelnosti v živé přírodě, a jenom v živé přírodě o ní mluvíme, tak vlastně ten, kdo vypadá jako nesmrtelný, si neužívá toho života příliš naplno. Jeden tvor a vlastně skupina tvorů, které můžeme považovat za svým způsobem nesmrtelné, a to jsou různí polipovci, tak platí daň za to, že se rozmnožují pučením a že musí zapomenout na pohlavní rozmnožování. Prostě kdo se rozmnožuje pohlavním rozmnožováním, tak musí zestárnout a umřít. A my si řekneme, jaké důvody k tomu vedou. Proč se vlastně stárnout musí a proč se vlastně musí umírat a že stárnutí je něco jako program. A k tomu se dostaneme. To jenom tady dávám jako lákadlo. To znamená, nezmar, chtěli byste fungovat jako nezmar a občas vypučet nějakého vlastně identického jedince, asi moc ne. Potom
téma nesmrtelnosti je v ruku v ruce s tím být odolný vůči téměř čemukoliv. Tady máte želvušku jako takovou rockovou superstar biologie, to je tvoreček, který je malinkatý, ale ne tak malinkatý, aby byl jednobuněčný, je secakra mnohobuněčný, je složitý, ale přežije takové dávky radioaktivity, dokáže přežít takovou teplotu, extrémy teploty. Je to jeden z mála tvorů, který vlastně zvládne vesmírný prostor a pak se vrátí a zase se vrátí a rozežije a vrátí se do života. To znamená, je to úplný, nechci říct, že to je extrémofil. To není tvor, který tohleto vyhledává, ale je to tvor, který přežije neuvěřitelné extrémy. Takže co se týká jako zabití tohoto tvora, tak je vlastně blízko nesmrtelnosti a tam bychom se mohli v některých věcech i inspirovat pro člověka. Další takový hrozně zajímavý fenomén z tohoto ranku jsou oboživelníci, kteří sice umřou relativně snadno s prominutím, ale pokud jim uřízneme ťapičku, tak jim doroste. To znamená, jsou poškoditelní, ale neuvěřitelně dobře regenerovatelní. To by bylo něco, co by se nám mohlo hodit. Potom další jsou takoví ti ikoničtí dlouhožijící obratlovci 200 let plus. Pořád se měnějí věky dožití různých želv. Občas se najde nějaký nápis od kůka na nějakým želvým krunýři a zjistí se, že to je plus dalších 50-70 let, přesně nevíme, ale 200 plus není žádný věk pro tyhle ty tvory s neomezeným růstem. A tady máme nového hrdinu dlouhověkosti, já jsem tady zmínil Metuzaléma, když se udělá optimistický odhad délky největších samic, tak se dospěje k věku přesahujícímu 1000 let. A to je něco, co je docela hodně. Je to žralok grónský nebo norský, myslím, že se používají obě dvě tyhle ty synonyma. A teďka, chtěli byste žít 1000 let jako žralok grónský? Jako je to zase nějaká daň? Ta daň je být podchlazený, udělat mávnutí ploutvema jednou za pár vteřin, užívat si toho, že nemám žádného vrcholového predátora, než jsem sám. A v podstatě moci dovolit žít tímhletím pomalým, usedlým způsobem, sice dlouhověkým, takhle dlouhou dobu. Jo? Takže tohleto myslím, že bychom asi neměnili. A teďka ukážu tvora, prosím, nelekněte se ho a berte ho jako inspirující osobnost zvířecí. Je to rypoš. Je to vlastně krysa, která žije pod zemí, tím pádem může být lysá a dokonce má takovou zajímavou okolnost, že většina rypošů v nějaké tlupičce se vzdala pohlavního rozmnožování a že mají něco jako krále a královnu, kteří se rozmnožují za ty ostatní. Kdo ví, jestli to nějakým způsobem nesouvisí s tím, že na rozdíl ode všech, kteří se stárnutím začínají umírat v podstatě a zvyšuje se takzvaná mortalita, míra úmrtnosti v té věkové kategorii, tak můžete vidět rypoše, který nakonec umře, ale protože statisticky ta populace vymře. Je to jediný obratlovec, který vlastně nestárne a je okolo toho hrozně zajímavá biologie a my se k tomu dostaneme, protože některé ty způsoby, jak nestárnout, které on evolučně vyvinul, tak máme už dobře popsané. Takže tohle je takové portfolio různých příkladů, které jsou o nesmrtelnosti. Já nevím, jestli by si tady z vás někdo vybral. Já bych asi si vybral toho rypoše, ale chtěl bych být ten rypoší král. Jo, takže to by asi byla ta argumentace. Každopádně další možnost, jak vydržet, tak je ještě horší a smutnější než u toho žraloka. Tomu jsme si řekli, že teplota těla 5,5 stupně, prostě s tím se nedá nic nadělat, ale zpomalí se biologické procesy. Je možné zastavit kompletně biologické procesy, když se přiblížíme co nejblíž k absolutní nule.
A určitě jste slyšeli o tom, že je možné zmražovat v tekutém dusíku. Dokonce v tekutém dusíku je možné zmražovat lidské buňky, lidské zárodky, lidská vajíčka a potom je se vrátit do života. Dokonce existují obratlovci, kteří vlastně součást životního stylu mají to, že zmrznou a na jaře rozmrznou. Různí obojživelníci nebo plazy a je snaha naučit tohleto i savce a dokonce to naučit i člověka. Víte, co brání vlastně tomuhle zmrznout a zase rozmrznout? Problém je s tím, že pokud to nevyřešíme, tak nám v buňkách vyrostou velké krystaly vody a ty nám ty buňky roztrhají. To znamená, to, co je potřeba udělat, vymyslet něco jako Fridex, nemrznoucí kapalinu, která když nakonec zmrzne, tak udělá takovou krystalovou vodní drť. A řada organismů to řeší tak, že vyvinula geny pro antifrízové proteiny, které vytvoří krystalizační očka pro malinkaté krystaly a můžou zmrznout a zase rozmrznout, což je úžasné. Už se podařilo udělat některé tvory genovou manipulací, že je můžeme zmrazit a rozmrazit. Problém ale s člověkem je, tadyhle myslím kapitán Amerika, který se vrátil do, nebo se objevil úplně v jiném období, po té, co strávil několik desítek let v mrazu. A slyšeli jste asi o kryonice, jako o možnosti uchovávání i lidských těl pro okamžik, kdy se zase najde technologie pro rozmražení. Dokonce existují reklamy, dejte vědět, zaplaťte si nějakou pojišťovací plán, my přijedeme, zamrazíme a může to být klidně několik hodin po smrti. Bez komentáře je takhle zamraženo docela hodně lidí a my dneska nemáme technologie, jak je rozmrazit. Já si dokážu představit, že ani možná nikdy mít nebudeme. Jaká je naděje? Naděje je vzít nemrznoucí bílkovinu od nějakého brouka, změnit genetickou informaci člověka, zamrazit, ale ještě asi nastřelit do toho člověka několik tisíc magnetků, které bude možné potom indukčně pomalu rozmražovat uvnitř těla, protože nebezpečí je při rozmražení popraskání toho těla. Ale teďka jsem trošku zabrousil příliš do jedné speciální věci, ale a jenom abychom si uvědomili, že to, na co nás někdo láká, takže nemusí být až tak jednoduché a že ta složitost může být jinde, než člověk očekává. Tak, další možnost, jak zůstat nějakým způsobem, je se nechat naklonovat. To je téma, kterému se dostaneme u kmenových buněk, protože k tomu musíme nějakým způsobem manipulovat buňkami, přenášet jádra a teďka jde zase o to téma nesmrtelnosti, jak ho chápeme. Jestli jde o nesmrtelnost našeho těla a je nám jedno, co si to tělo myslí, anebo jde nám o nesmrtelnost nás, konkrétní osoby, která je tím, čím je, díky tomu, co zažila, co si zapamatovala a jak ji doma vychovali. Takže to jsou dvě úplně jiné věci. Tohleto už v podstatě dokážeme a dokážu si představit, že kdyby se tomu někdo věnoval, tak klonování člověka není problematičtější než klonování myši z celé řady embryologických důvodů. To znamená, pokud by šlo o určitý typ nesmrtelnosti, který přináší tahle ta technologie, tak tam už v podstatě jsme. Tady máte slavnou ovečku Dolly, která umřela předčasně, ale nakonec to vypadá, že její smrt nebyla spojena s tím klonováním jako takovým. A tady můžete vidět komerční klonování, aby se čekalo na to, až se namnoží nějaké plemeno, tak se dá rychle rozklonovat a když ho necháme projít pohlavním rozmnožováním, tak vlastně se smažou ty možné problémy, které přinese to klonování jako krátké telomery a k tomu se dostaneme. A takže tady máte osmerčata vzniklá klonováním, která vyhrála mistrovství světa v jednom sportovním odvětví. Tušíte, co by to mohlo být? Ono samo o sobě je trošku dekadentní. Je to polo. Je to prostě ten zvláštní sport, já nevím, jestli jenom britských aristokratů, ale prostě je k tomu ideální mít poslušného koně, který je úplně unikátní v generaci, takže se podařilo tyhle ty koně rozklonovat. A je to jediný koňský sport,
nebo vůbec sport, kde vítězí klony, kde je to vůbec povoleno využívat tyhle ty klonované jedince. No a když vidíme tyhle z těch 8 hříbátek přes kopírák, tak samozřejmě si to můžeme propojit s fenoménem, který je nám lidem bližší a je to přirozené klonování, kterému se říká polyembryonie obecně a to jsou v podstatě až jednovaječná paterčata u homo sapiens sapiens. Jak tohoto vzniká, že se rozpadne jedna buňka na čtyři, teda ne buňka na čtyři, ale embryo na několik a dá vzniknout několika identickým jedincům. Tohle to není to klonování v tom smyslu slova biotechnologickém, ale zase se k tomu budeme dostávat. Takže všechno to je o nějaké eternalitě, o nějakém přežívání situace, která není úplně normální a fyziologická. Každopádně technologie klonovací s využitím kmenových buněk i bez nich vlastně pokročila mílovými kroky a já nevím, jestli jste slyšeli o tom, že pokud zemře domácí miláček, teďka je myšleno pejsek, kočička nebo i kůň, tak v některých zemích můžete to oznámit a přijedou, odeberou kůži, rozpěstují buňky z toho konkrétního jedince, které přežívají. Tipněte si, jak dlouho přežívají buňky po smrti jedince. Tady je někdo 5 hodin. Mírný optimista, když člověk přijde do masny a kupuje maso, tak vlastně docela ve velké míře kupuje živé buňky. Jenom tak, jako, aby si člověk uvědomil, že ta smrt na buněčné úrovni nekončí se smrtí jedince. Myslím, že světový rekord v uvozovkách je asi 4 týdny v mrtvém těle, že až takhle dlouho mohou přetrvávat živé buňky. Jsou to specializované buňky, které jsou někde schované, jako buňky chrupavek třeba. Ale každopádně, kde je živá buňka, tam je možné získat jádro z této buňky a toto jádro vložit do buňky vajíčka, vyměnit tělní jádro za jádro buňky, která je schopná vytvořit nového jedince a vytvořit v náhradní matce, v tomhle případě feně, klon toho zemřelého jedince. To znamená, tohle je komerčně dostupná aktivita. Já nevím teďka, jaký jsou současný ceníky, ale myslím, že nějaký výprodej předvánoční, to bylo asi za $7,000 bez garance a s garancí je to mnohem víc. Jenom problém je, že důležité je číst příbalové letáky, jak už to tak bývá, protože typicky vám dodají všechno, co se podařilo vytvořit a tady máte příklad jedné takové situace a tohle to jsou 3 klony pejska Barbry Streisand a hnedka se to stalo nějakým motivem pro nějaké vydání nějakého žurnálu. Takže tohleto je určitým způsobem nesmrtelnost, která se odvíjí od toho, že zachovám buňku, tu buňku můžu zamrazit v tekutém dusíku mnoho desetiletí, potom ji můžu vrátit do hry a vlastně po době, kterou umožní vlastně to zamražování v tekutém dusíku vrátit toho tvora zase zpátky do života. A je vám jasné, že nevrátíme jeho vzpomínky, nevrátíme jeho osobnost, ale vrátíme jenom v podstatě návod na to vytvořit tvora, který má nějaký potenciál. To znamená, pokud má nějaký typ inteligence vrozené a nějaké dary v podstatě nadání, tak vlastně je může naplnit. Ale samozřejmě se tam úplně resetuje všechno ostatní. Tak a já teďka popustím trošku úzdu fantazii, protože já si osobně myslím, že pokud budeme mít možnost přenášení osobnosti na nějaké delší období, tak se to nebude dít pomocí biologie, ale že se to bude dít pomocí technologií. A to je zase tady jeden z příkladů, který ukazuje, kam až jsme se dostali s pochopením toho, jak fungují lidské bytosti. Tohle to, co tady vidíte, a toto není úplně moc dobrý světlo tady proto. Tohle je ruka teda. Tohle to je mozek. A ten mozek je úplně průhledný. Neznamená to, že na něm není nic vidět. V tom mozku jsou fluorescenčně označené neurony, nervové buňky a gliové buňky.
a je možné pomocí specializovaného mikroskopu, aniž bychom ten mozek nařezali, je možné detailně zjistit, kde je která buňka. A to tak, že to zjistíte na úrovni všech synapsí. A teďka budu to trošku přeženu, to, co jsme my zač, jako člověk. Tak je o tom, jak máme nadizajnované neuronální spoje v našem mozku a to je něco, co kdybychom dokázali napodobit v počítači, tak bychom vlastně de facto oživili tu lidskou bytost, vlastně včetně jeho vzpomínek. Protože i paměť je v podstatě součástí nějakého tohodle hardwareu nadrátování neuronálních spojů. To znamená, my takhle daleko nejsme pro člověka, daleko ještě jsme od toho, ale už to můžeme udělat dokonale pro rybí modely, pro rybu Danio Rerio, a nebo to můžeme už dneska asi udělat i pro myš. Takže u myši už bychom teoreticky, pokud bychom měli možnost to nasimulovat v počítačovém prostředí, tak bychom mohli vrátit osobnost té konkrétní myši s nějakými teda samozřejmě stupni šedi do reality. A tady by mělo být video, které se snad rozeběhne. Tohle to je pohled na neuronální funkční aktivitu rybího mozku. Takže my tady i víme, které nervové spoje jsou aktivní a které aktivní nejsou. To znamená, já si dokážu představit, a teďka to je můj názor Jana Černého, že takováhle technologie mozkového skenu a nějaké virtualizace v nějakém počítačovém prostředí s tím pokrokem umělé inteligence a tak dál, že je asi blíž než nějaké klonování člověka s jeho vzpomínkami, to si myslím, že je běh na mnohem, mnohem delší trať. Tohle je zcela zásadní obrázek. Teďka jsme mluvili o takové ezoterické nesmrtelnosti, jak by se nám to líbilo, jaké máme příklady z přírody, ale důležité je si uvědomit, že žijeme ve světě, který nám nepřeje. Který nepřeje příliš velké dlouhověkosti, který nepřeje ani životu jako fenoménu. Je to svět, kde všechno spěje v podstatě k neuspořádanosti, pokud se neřekne nebo neudělá něco jinak. A tady máme to, co je normální, a to je chaos, a vedle toho máme řád. My jsme příkladem velice komplexního řádu, který je fyzikálními termíny vzdálen rovnováze. My jsme se sakra daleko od jakékoliv rovnováhy. Rovnováha nastává, nebo pokus o rovnováhu počíná smrtí a potom postupně dochází k rozkladu, který je vlastně termodynamicky normální. To znamená, my se všemožně bráníme tomu, abychom se nerozpadli, abychom se nezměnili v ten chaos jako takový. To znamená, to je tak jako trošku před závorkou všeho uvažování o životě jako takovém. A tohle to jsou obrázky, které já si dovoluji ukazovat studentům, ale zakazuju jim, aby to ukazovali doma. Protože to, co máme v buňce nebo v živých bytostech, je se sakra luxusní pořádek a co je normální, je nepořádek. To, že to se vrátí do nějaké termodynamické rovnováhy, já už jsem byl tady popotahovaný za to, že máme, ne tady, tady ne, ale že mám být genderově korektní, tak jsem si dovolil, že tahle ten obrázek prostě je to tak, jak to je. Každopádně, co je potřeba, abychom vrátili normální situaci do té nenormální, do té uspořádané? Potřebujeme se pořádně najíst, mít nějakou energii pro to, abychom to dokázali a kromě toho potřebujeme návod, jak to udělat, jak to vrátit do toho původního stavu. A asi vás nepřekvapí, že když mluvím o tom návodu, a vrátím to zpátky k biologii, že to bude naše genetická informace. To znamená, my v podstatě fungujeme tak, že vše, co je neživé v nás, a to je všechno kromě buněk, tak se rozpadá, vrací se do původního stavu a my to musíme neustále vracet do té složitosti. Teď, když jsem řekl kromě buněk, tak jsem to neřekl úplně přesně, protože buňka jako taková je nejmenší jednotka živého, a buňka je živá, ale živé nejsou molekuly, které jsou v ní. To znamená, ty molekuly se neustále rozpadají, musí se nově syntetizovat a za tu přednášku, kterou tady budeme mít, trošku záleží na tom, jak bude dlouhá.
tak taková třetina vašich bílkovin bude úplně nově. Takže z třetiny budete noví lidi a vůbec se to na vás nepozná a bude úžasný, že se to nepozná. Protože my máme součást několik programů, které zajistují, že i to nový, to obnovený je vlastně stejný, jako bylo původní. K tomu se ještě několikrát dostaneme. Takže jenom si uvědomit, že v tomhletom ohledu svět nepřeje tomu, abychom vlastně dlouho žili. Že už jako život sám o sobě je velký boj proti entropii. A takoví ti základní pracanti našeho těla, našich buněk, jsou bílkoviny. Já jsem schválně vybral ten obrázek, který ukazuje, že bílkoviny mohou být krásné, když se dostaneme na jejich molekulární úroveň, ale to, že ty bílkoviny se zbalí do nějakého tvaru, který dává smysl a má nějakou funkci, není vůbec žádná sranda. Je to něco, co by mělo být součástí jejich struktury, to znamená, jak jsou pospojovány aminokyseliny, ale není to vůbec takhle snadné. S ohledem na to, že víte, co je tohle? To je cytoplazma. To je to, o čem jste se učili, že je ta vodička pod membránou, kde plavou organely. Tady, když se udělá korektní vizualizace toho, jak je plná cytoplazma všeho možného, tak takhle vypadá ta vodička, to, co se maluje tak modré uvnitř buňky. A teďka si představte, že se narodíte jako protein, že se nasyntetizujete jako dlouhý had jednotlivých aminokyselin, abyste vytvořili tu tvarovou, takzvanou konformaci, ten tvar, který bude plnit tu správnou funkci. Je to trošku jako opravdu naučit se nějaký komplexní tanec na nějaký takovýhle diskotéce. Každopádně, tady je krásné propojení teďka kultury a natury. Když přírodovědci vymýšlejí termíny pro to, co najdou, tak občas zabrousí někam, kde se to hodí a kde už to vymysleli. A tady jenom, abychom si uvědomili, že součástí boje proti tomu hroznému nepřejícímu fyzikálnímu světu je to, že musíme ochránit zbalované proteiny před nepřízní vnějšího okolí. A termín gardedáma všichni známe, skoro se nepoužívá v biologii. V biologii se používá pouze termín chaperon. A chaperon nebo gardedáma ve slovníku má takovou větičku, že to je osoba většinou starší, většinou ženského pohlaví, která má za úkol ochránit osobu mladší, většinou ženského pohlaví před nežádoucí interakcí s osobou vesměs mladší a vesměs mužského pohlaví. Takže tohle je termín chaperonu v tom kulturním světě a v biologii je to molekula, která vytvoří soudeček, takový kastrolek, do kterého se nasaje narozená bílkovina a hezky v klidu a i s pomocí takového vrtítka, vrtění toho šaperonového komplexu se jí umožní v klidu poskládat, v podstatě vyzrát do té původní konformace. To znamená, to je něco, co by ani člověk nemyslel, že buňky musí dělat, aby přežili. A teďka všechno, co se může pokazit, tak se taky pokazí. To je taková jedna z největších, to je Murphyho zákon, že jo, samozřejmě, ale v biologii platí o to víc. To znamená, když se naruší zbalování proteinů, tak je hnedka nemoc nebo nějaký syndrom. Asi vás nepřekvapí, že jedna z teorií stárnutí je narušení zbalování proteinů a udržování jejich tvaru. Že už to prostě nezvládáme tak, jak jsme zvládali za mlada. Tohle je zcela zásadní obrázek. A jedna z nejslavnějších věd Alberta Einsteina, který řekl, že život je jako jízda na kole, že abyste udržovali balanc, abyste nespadli, tak furt musíte jet. To je zkušenost, kterou má každý z nás. Na kole se nedá jet příliš pomalu. Ani život nemůže jet příliš pomalu a musí neustále obměňovat sebe sama, aby zůstal živý. Proto musíme jíst, proto musíme, abychom to měli efektivnější i přijímat kyslík. A ta jízda života je hrozně důležitý fenomén. A s tím souvisí to, že se neustále představujeme. Že se neustále představujeme na buněčné úrovni. Já už jsem tady zmínil tu třetinu bílkovin, které budou jinak. Kdybychom jeli
na 14 dní někam na dovolenou, tak si můžeme být jistí, že takových 95% našich bílkovin bude nových a my se vrátíme jako noví lidé, přesto vlastně podle stejného plánu a ten plán je v naší genetické informaci. Tohle to je obrázek, který mě osobně hrozně překvapil a tady dávám svoji emoci. Biologie byla hrozně dlouho o tom, že jsme si dívali na jednotlivý buňky nebo na jednotlivý organismy a zkoumali jsme je do všech podrobností a už nás nezajímalo, kolik těch buněk je třeba. A tenhle ten obrázek ukazuje, tadyhle nahoře je číslo, který říká, že každý den se v našem těle obmění zhruba 100 gramů buněk. A teďka jsme úplně někde jinde, než ve světě molekul, ale ve světě, kterýmu budeme rozumět víc. Takže si představte, že každý den 100 gramů našeho buněčného já je jinak. A to hrozně zajímavě jinak v různých tkáních. Takže tady tohle to jsou krvinky, červené krvinky, neutrofily, ale tohle to je hrozně zajímavá věc. Ale ta hnědá část, hnědá schválně, je trávící soustava. Takže já, když občas se zeptám, jestli je ve třídě vegetarián, je tady vegetarián nějaký? Ne, neostýchejte se. Pokud by tady nebyl, tak tahle ten přírodní výběr na to přijít na neurazitelný by kontraselektoval vegetariány, což by byla zajímavá skutečnost. Ale každopádně, jak dochází k obměně buněk ve střevním epitelu? No prostě se odloupnou dovnitř do střeva, tam se připojí buňky, které se odloupnou z plic a my je spolkneme a těchhletěch zhruba 40 gramů kvalitních živočišných bílkovin přidáme teda k tomu, co jsme přijali potravou. A je to takový specifický typ autofágie, ale je to poprvé, co víme tu dynamiku a co víme, co je potřeba pro to, aby naše tělo zůstalo stále stejné. Já jsem tady zmínil buňky střevní trubice, trávící soustavy, tady byl zmíněn mikrobiom jako jedno z takových horkých témat biologie. Představte si, že žijete mezi mikroby, ono to může být zajímavý životní pocit, ale nevydržíte to dlouho, protože v tomhletom prostředí je kyselé pH, je tam spousta enzymů, které vás ohrožují na životě a ty buňky našeho těla žijí tak dlouho, jak to vydrží a musí být nahrazeny novými buňkami, které udrží tu funkci. V žaludku je třeba pH 1, což když tak berte jako stimulaci k nějakému googlení, jak je to možný, představte si, jak buňky můžou dlouho vydržet v pH 1. Kyseně chlorovodíkové, to je prostě na nepřežití. Tady máme neutrofilní granulocyty, které žijí třeba 5 hodin a narodí se, aby lovili celý život bakterie a pak spáchali sebevraždu a zabili ty bakterie spolu se sebou. To znamená, to je něco, co je třeba brát v potaz a já tady řeknu věc, která nás navede k fenoménu stárnutí. Víte, kolik buněk, nebo odhadli byste v těle těch číslech, kolik buněk každou minutu umře a narodí se v našem těle? Zkusit to jako dopočítat do čísel. Je to 6 milionů. Jo? A teďka bych chtěl říct v nás všech, ale musím říct věc už teďka trošku nemilou, že u mladší generace je to těch 6 milionů, ale ve mně bych to odhad na takové 4 a po 80 třeba 1,5. To je divný, že jo? Jako kdybychom se na buněčné úrovni přestávali měnit. A je to tak. Souvisí to se spuštěním programu stárnutí. Kdo ví, jaký to má skutečně evoluční důvody, ale já už to vidím na sobě, že těch 7 knedlíků nedám a že mě stačí 3 nebo 4. To znamená, i s tímhletím zpomalení vlastně obratu, metabolického obratu nás se zpomaluje i vlastně nutnost doplňovat živiny a my se dožíváme docela hodně let, déle, než bychom měli, když se to extrapoluje na naše blízké příbuzné. Má to různé důvody, pro které se nacházejí evoluční vysvětlení. Zajímavý fenomén je, že ženy přežívají menopauzu
a je proto testovatelná hypotéza, že to je proto, aby se mohli starat o další generaci, o děti své dcery nebo syna a tak vlastně umožňovali vlastně vyšší fitness a větší reprodukční schopnost. A to dává svoji logiku, ale asi se v evoluci hodilo to udělat tak, že jako s prominutím ta stará generace neujídá zase tak příliš z toho koláče. Teďka jsem hodně cynický, ale souvisí to asi i s tím, že skutečně ten program stárnutí musí být zapnut, protože když je příliš dlouho žijící druh, tak je málo plastický a nedokáže se obměňovat podle změn vnějšího prostředí. To znamená, my musíme stále vnímat svět okolo nás jako souboj o přežití mezi různými druhy a ti, kteří to mají nastaveni optimálně, tak vlastně přežívají ve srovnání s těmi ostatními. To znamená, být dlouhožijící je skvělá strategie, pokud se nic neděje. Ale pokud se něco stane a je potřeba se přizpůsobit, tak je to cesta do pekel. To znamená, je to potřeba mít vyvážené tak, aby to fungovalo v evolučním kontextu správně. Tak a já teďka tady řeknu věc na plný ústa, že všichni jsme mutanti. Vy jste mutanti. Já jsem mutant. Kdybychom nebyli mutanti, tak by se stala hrozná věc, nebyli bychom tady, protože bychom se nevyvinuli v ty, kteří by přišli na filozofickou fakultu. Protože by nebyla plasticita, nebylo by z čeho vybírat přírodním výběrem a v podstatě vybírat ty varianty, které vedou k nějaké složitosti. To znamená, jsme mutanti. Byli jsme mutanti po celou naši evoluční historii, ale co je důležité, jsme mutanti i během našich životů, což je podstatné z mnoha ohledů i s ohledem ke stárnutí a k té cílené nebo jako lákavé nesmrtelnosti. Takže tady máme takový obrázek, který ukazuje rychlost mutací, velikost genetické informace a ten je hrozně zajímavý. Aby se změnila 1% genetické informace, kolik let to trvá. A tady můžete vidět, že pro nás, obratlovce, je to asi 10 milionů let. 10 milionů let trvá, než se 1% písmenek, které jsou návodem Homo sapiens sapiens, změní. A teď nějaká čísla k přemýšlení. Víte, jak je dlouhá genetická informace člověka? Kolik písmenek je potřeba na to, aby se vytvořil člověk a žil do těch svých 80? Tak, 3,2 miliardy, výborně, krát 2. To znamená, jsme diploidi. Tak je to něco mezi tady, je to... Já se dostanu k těm 10 milionům za chviličku. Zjednodušuju, ale dobrý, že máte dobrý barevný vidění a já si takhle dělám trošku únos těch obrázků, aby mě to ladilo. To se dělat nemá, tak trošku pomalejc. Ale každopádně máme 3 miliardy písmenek krát 2 a teďka kolikrát udělá buňka chybu, když zdvojuje genetickou informaci, aby se mohla rozdělit? No to je docela otázka do pranice, protože když by to bylo příliš málo, tak nefunguje evoluce. A kdyby to bylo příliš mnoho, tak se informačně rozpadneme. Přestane to fungovat, budeme mít mnohem víc rakoviny, než bychom rádi měli a tak dál a tak dál. Je to hrozně zajímavý. Je to tak 1 na 3 miliardy, což je úžasný. Ten enzym, který dělá tu replikaci DNA, dependentní DNA polymeráza, udělá těch chyb na začátku mnohem víc, ale je schopná si opravit ty chyby, které udělala. Nakonec skončí u jedné mutace zhruba na 3 miliardy. Zkuste si takhle opisovat nějaký textík. Ty 3 miliardy mimochodem jsou jako encyklopedie Britannica, poslední vydání. To znamená, je to enormní délka textu. To znamená, když jsem řekl, že každé buněčné dělení a každé zdvojení genetické informace je jedna mutace, tak z toho vyplývá jedna podstatná věc, že v těle našem statisticky nejsou ani dvě buňky se stejnou genetickou informací. Rozumíme si? Prostě jinak by to celý nefungovalo. To znamená, my jsme mozaiky různorodých buněk,
A záleží na tom, které mutace náhodné projdou v buňkách, které dospějí do další generace, jaký je rozdíl mezi námi a našimi potomky. A když se to tak jako spočítá, tak se zjišťuje, že mezi generacemi je takových 20-30 mutací. Že to je počet buněčných dělení mezi zygotou, oplozeným vajíčkem a potom vajíčkem nebo spermií, která se použije pro reprodukci. Takže tímhletím způsobem se to dá v podstatě změřit. Ale berte teďka v potaz, že neustále mutujeme. A že v podstatě na konkrétních místech genetické informace máme jiné písmenko. To tak je. Tady vlastně je číslo, které je o našem živočišném druhu, že identita nás tady mezi námi je 0,1 za desetinou čárkou. To znamená, každé tisícáté písmenko je jinak, ale když vydělíme 3 miliardy tisícem, tak jsme u 3 milionů. To znamená, to je o tom, že tady vypadáme jinak, chováme se jinak a budeme klást jiné otázky potom na konci i klidně v průběhu. Takže to je o člověku a tady můžete vidět, jak to je s jinými tvory. A tady se nám vlastně, to bylo to, kde se mě hodilo těch 10 milionů, protože to je zhruba období, kdy jsme se oddělili od čimpanzů a vidíme, že tady máme zhruba to 1% genetické odlišnosti. Mimochodem, já nevím, jestli vás to překvapuje, jestli to je hodně nebo málo. Je to hrozně zajímavé číslo. Ten pes vás překvapil, že to je hodně? No, jsou to miláčci a jsou nám tak jako zvláštně blízko, ale oni, kdyby nám tak blízko nebyli, tak to nepřežijou, že jo, protože oni si nás vybrali, připojili se k nám, že jo, a museli se nějak přizpůsobit a přiblížit se k nám v podstatě nějak emočně a jinak. Takže ta blízkost je trošku jako daná nějakým přírodním výběrem nebo sociálním výběrem. Každopádně tohle je hrozně zajímavé číslo, který se dá uvažovat i pro testování rasistických hypotéz. Jo, člověk by si myslel, jo, máme tady tu genetiku, tak být rasistou, to znamená mluvit o lidstvu jako o různých druzích, které by měly jít po krku, tak osekvenujeme a uvidíme, že mezi námi a támhle tou populací je ten rozdíl takovej, který nám odůvodňuje nějaký akt hromadného ničení. A když se na to podíváme, tak se ukáže úžasná věc, že když uděláme genetickou variabilitu tady nás v této posluchárně, tak dojdeme k 99,5, jako když se podíváme na celé lidstvo. A uděláme to v podstatě mezi jednotlivými populacemi. To znamená, krásný argument proti tomu rasovému schématu, jenom pokud by se člověk bavil nějaký situaci s rasistou, argumentoval svoji pozici, asi tohle to nepoužije. Ale je to hrozně zajímavý téma, jak genomika vlastně může se dotknout jiných oblastí. Takže tady máme tohleto téma. Už jsem mluvil o těch mutacích. Skutečná rychlost mutací je mnohem, mnohem rychlejší. Já tady přeskočím tohle slunícího se pána a ukážu, který by možná zajímal víc, ale tady můžeme vidět genetickou informaci, která je olbřímý. Jsou to skutečně metry genetické informace v jedné buňce. A já tady chci se dostat na tuhletu úroveň, kdy tady máme takového pavoučka, který leze po genetické informaci. Věřte mě, že po našich chromozomech takhle paralelně lezou statisíce molekul, které kontrolují, jestli tam není nějaké poškození. Když najdou poškození, tak navedou opravné mechanismy a genetická informace se opraví. Kdyby to nebylo, tak ty desítky, stovky a tisíce mutací každou minutu nám rozvrátí naši genetickou integritu. To znamená, díky tomu, že máme takovéhle opravářské čety, které neustále fungují na naší genetické informaci, tak vlastně vydržíme v tom světě, který nám příliš nepřeje, takhle dlouhou dobu, jako vydržíme. Takže všechno je na YouTube, takže tohle to snadno najdete, reparační enzymy a YouTube. Řekni mi, jak to s nimi vypadá. A já jsem tady říkal, že ta přesnost replikace a opravných mechanismů je obrovská.
ale my jsme taky zároveň složení z obrovského množství buněk. Počet buněk našeho těla je 30 bilionů. To je hodně. To je číslo obrovské a proto, abychom přežili celou tu dobu, budu optimista 100 let, tak je potřeba, aby se buňky rozdělily 10 na 16 krát. To znamená ještě mnohem víckrát. Genetická informace člověka jsou 3 miliardy. 10 na 9. 10 na 16 buněčných dělení. To znamená, kolik chyb se asi udělá během našeho života náhodnou mutagenezí v našich buňkách. Mnohem víc než je těch písmenek. To znamená, všechna písmenka v genetické informaci zmutují několikrát náhodně. A co je podstatné, v každé buňce postupně narůstá počet mutací, které zasahují různé cíle. A tohleto experimentování s genomem, jak už jsem zmínil, se děje opakovaně, náhodně a asi vás nepřekvapí, s čím to může souviset. Já jsem tohleto, nevím jestli aspoň trošku přesně, ale přirovnával k nějaké ruské ruletě, která má teda pořádný bubínek, ale s nějakou pravděpodobností zasáhne do genu, který ovlivňuje buněčné dělení. Buď to jako zpomalovač nebo zrychlovač buněčného dělení a zasáhne do buněčného cyklu. A asi je vám jasné, že teď budu mluvit o rakovině. O tématu rakoviny, která je přímo spojena s dlouhověkostí. A tady máme křivku, která ukazuje, jak souvisí věk s pravděpodobností nádorové transformace. Já tady řeknu jako nemilou informaci v podstatě, ale biologizující, že nádorová transformace je biologický termín, že to je biologické téma a že souvisí s tím, že jsme složití a chceme být složití dlouhou dobu. To znamená, je to v podstatě nastavení integrity naší genetické informace vůči nějakému evolučnímu nastavení délky života. Takže tahle ta křivka, kterou tady vidíme, tak vlastně víceméně odpovídá na otázku, proč narůstá množství rakovin v naší populaci. Není to zřejmě příliš o neživém životě. Takhle, bude to o nezdravém životním prostředí. Jednoznačně. Ale ten hlavní příspěvek je prodlužování lidského věku. A rozumíme, proč to tak je. Protože je víc času na experimentování s genetickou informací. Aby došlo ke vzniku nádorové transformace, tak typicky musí být zasaženo 5 až 6 různých genů nezávisle a musí se ten buněčný orchestr přeladit do úplně jiného nastavení. Tady máme podobnou exponenciální křivku, která by se nám hodila, aby nebyla takhle exponenciální, která souvisí s reprodukcí člověka, konkrétně s ženskou reprodukcí a ukazuje, jak se v průběhu věku zvyšuje pravděpodobnost Downova syndromu. Tam to není o mutacích, ale je to o tom, a to je fenomén, který neznáme tak dlouho, že když se připraví genetická informace pro oplození, tak se nechá ještě propojená takovými molekulárními provázky, nedodělá se vajíčko jako haploidní buňka, ale ještě se musí rozdělit jednou, než vlastně může dojít k vývoji zárodku. A tyhle ty molekulární provázky se nazývají kohezíny a v ženském těle je to bílkovina, kterou mají od svého narození do své dospělosti. Pořád je to jedna a ta samá bílkovina. Pamatujete si, že jsem vám řekl, že bílkoviny stárnou a že se rozpadají. To znamená, tyhle ty bílkoviny perfektně vydrží po nějakou dobu a pak s nějakou pravděpodobností prasknou. To znamená, k čemu dojde, ty dvě chromatidy nezůstanou u sebe, aby se na povel rozdělily, ale zvyšují šanci na to, že jedna dceřiná buňka dostane jednu a druhá 3 varianty a tím vznikne trizomie. To znamená, máme tady další okolnost, která souvisí vlastně s délkou života a se stárnutím a tady pořádně nevíme, jak na to. Každopádně, nechci vás vystrašit, ale tohle je výrazně zjednodušené schéma regulace buněčného cyklu. Regulace toho, jestli se buňka rozdělí nebo nerozdělí. Asi je nám jasné, že to je docela důležité rozhodnutí v životě buňky, protože kdyby bylo buněk moc, tak je to špatně, kdyby bylo buněk málo, tak je to špatně. Nebudu zabíhat do žádných podrobností. Jako poselství domů vám ukážu ten obrázek.
to berte úplně vážně, naštěstí na nějakým dánským sídlišti existuje takový semafor a ten má ukázat, jak ten život je těžký a složitý. A vlastně těžký a složitý to má buňka, když se rozhoduje, jestli se rozdělí. Protože teďka to hodně zjednuším, v podstatě pro ní na všech semaforech musí svítit zelená. To znamená, je chtěná její proliferace, její buněčné dělení a nesmí svítit žádná červená. To znamená nic, co by bránilo té buňce, aby se rozdělila, třeba poškození nebo malá velikost. A asi vás nepřekvapí, že ta souhra těch molekulárních semaforů, regulátorů, které fungují jako brzdy a plynové pedály, je něco, co se musí prostě kontrolovat velice dobře. Musí tam být plán B, když se pokazí plán A. A v podstatě ale si dokážete představit, že se může zvýšit šance na to buněčné dělení, když praskne červená žárovka, a nebo když se trvale zapne zelená. A v podstatě to, co tady říkám, tak je nějaké výrazně zjednodušené a parafrázované, co se děje vlastně během té mutageneze v každé naší buňce, že ty brzdové a plynové penály různě se lepí na podlahu nebo se uřezávají a vytváří se buňka, která má dysregulovaný buněčný cyklus. A i když tohle to víme a máme pocit, že tomu rozumíme, tak máme problém. A ten problém spočívá v tom, že když si bychom se podívali na tvory, kteří jsou mnohem větší než my, kteří mají mnohem víc buněk a které pro jejich život musí dojít mnohem většímu počtu buněčných dělení, tak vlastně, když to tak promyslíme, tak v podstatě sluňátko po nějakých 2 letech by se 100% šancí mělo dostat rakovinu. A odráží se to jenom statisticky z počtu chyb a z počtu buněčných dělení, když to extrapolujeme z člověka. Takže tady máme člověka, nějakou váhu, nějakou délku života, stejná, tady máme slona zhruba 100x těžšího, tady máme počet buněk zhruba zase 100x větší, úmrtnost na rakovinu u slona 5%, což nedává smysl. To znamená, musí tady být buď to něco špatně v tom, jak uvažujeme o vzniku nádorů a o mutacích, které jsou s nimi spojeny, anebo slon vymyslel něco, co ho chrání před rakovinou. A dobrá zpráva pro nás lidi, doufám do budoucna, je, že to víme dobře, to znamená, jsme na správné stopě, a že slon vymyslel něco líp. A to, pamatujete si, ty pavoučky, co oblejzají tu genetickou informaci a kontrolují. Co kdyby se z několika násobil počet těch molekul a ještě by se přidali další specialisti na konkrétní typ mutací. To znamená, hlídala by se genetická informace ještě lépe. A tady můžete vidět počet kopií genů pro molekulu P53, kterou my máme 2x a slon má 40x. To znamená, krásné řešení. A tohleto vypadá, že jednoduše vysvětluje vlastně ten takzvaný Pétův paradox, který ukazuje, že jako o tom, že tyhle ti velcí savci se dožívají tak vysokého věku a v podstatě prostí rakoviny. Verliby jsou na tom ještě dál, že jo, v tomhletom smyslu. To znamená, kdybyste měli na výběr genetickou modifikaci, kterou se posloníte, nebo negenetickou modifikaci. Třeba ne pro vás, ale pro vaše děti. Já vlastně si dokážu představit, že dát dětem do vínku 500 let spokojeného bezrakovinového života a tu exponenciální křivku posunout úplně někam daleko by vlastně vůbec nebyl špatný dárek k Vánocům. Jo, teďka jenom dávám tady nějaký takovej vykřičník. Už jsem říkal, stárnutí je biologický fenomén. Má konkrétní důvody, evoluční i biologické. A já tady, je o tom celá věda a těch různých příčin je celá řada a já tady některé z nich proberu. Tady máte mé krátkožijící obratlovce a dlouhožijící obratlovce. Člověk je mezi těmi docela dlouhožijícími a tady jsem si dovolil demonstraci jednoho z fenoménů, který s tím souvisí.
Myslím, že někde byla tahle ta fotka, nebo jako na upotávce, a tady je vidět ten rozdíl, kdo vám přišel. Prostě přišel vám někdo, kdo má vyčerpané kmenové buňky jednoho konkrétního typu. Teďka je to hrozně zajímavá informace, doufám v tom, že bez některých kmenových buněk se dá žít. Jenom s tím, že člověk nebude mít pigmentované chlupy a hold jako jsou horší věci. Takže tady vidíte prostě tu změnu pigmentace, která je spojena s tím, že tady máme nějaký základ chloupku a tadyhle máme takovou, jak bych to nazval, no odborně se tomu říká nika. Nika je v umění, že jo, tam, kde stojí socha. Tam, kde výklenek, vklenek. No, to je jedno. V podstatě nějaká jako dutinka, kde je buď to socha, a nebo buňky, které tam čekají, až na ně přijde řada. V tomto případě jsou to kmenové buňky pro vznik takzvaných melanocytů, buněk, které dělají melanin, což je naše hnědé barvivo, které máme v kůži, ale i které pigmentuje chlupy. To znamená, když tady nejsou melanocyty, které pigmentují chlup, tak nemáme pigmentované chlupy a jsme šediví. Vzhledem k tomu, že melanocyty dělají hrozně nebezpečnou práci, skoro tak nebezpečnou jako buňky ve střevě, život kyselém pH a tak dál, pracují s kyslíkem, s kyslíkovými radikály, udělat melanin je docela nebezpečná chemická práce. Takže to dlouho nepřežijou. Přežijou týden, dva týdny a umřou. A je hrozně dobře, že umřou. Protože v nich se spustí masivní mutageneze, tou chemií, kterou produkují. To znamená, je skvělé, že umřou dřív, než by mohli domutovat k rakovině. A tím, že se docela rychle točí v našem těle, tak se vyčerpají kmenové buňky a v podstatě je to jeden z mála příkladů, kde můžeme ukázat, že se dá žít bez nějakého typu kmenových buněk docela spokojně. A tady vlastně máme myš, která ve dvou měsících zešedivý, viděli se někdy šedivý myši, to se normálně v přírodě nestává, aby myš zešedivěla. V přírodě něco sežere dřív, než by stihla zešedivět a v laboratořích tak jako tříletá myš začne šedivět, ale nic moc. Tahle ta myš zešedivěla ve dvou měsících a je to dáno tím, že je to mutant, který rychleji provádí programovanou buněčnou smrt a obměňuje buňky a vyčerpá kmenové buňky dřív. Nikdo nečekal, že se objeví takovýhle fenotyp u tohohle geneticky modifikovaného tvora. Takže jedním z důvodů, proč se objevuje fenomén stárnutí, je to, že se zmenšuje množství kmenových buněk a tím pádem se omezuje rychlost obměny buněčných populací. Já jsem tady říkal, že u těch tady nejmladších je to těch 6 milionů za minutu, a dál to postupně klesá. To znamená, že v našem těle by měly být buňky, které tam vydrží déle, než by měly v podstatě. Jsou to takzvané buňky senescentní, které, a zřejmě to souvisí s tím, nesní s těm mladým toho moc. Jo, to znamená nechat buňky, které nejsou úplně funkční, které by neprošly kontrolou buněčného cyklu, to znamená, nepustíme je dál do buněčného cyklu, aby nevznikaly buňky rakoviny, ale v tom těle je potřebujeme. Jsou to pořád dobrý pracanti buněční. Oni tu svoji funkci nějakým způsobem zvládnou. To znamená, v průběhu života se tělo zaplňuje těmito senescentními buňkami a ta živá část, ta dynamická část buněčného našeho státu vlastně se stále zmenšuje. A ty buňky senescentní mají mnohem, jako ztrácejí funkčnost a jsou to spíš potom už takové jako buněčné vaty. Souvisí to dále s tím, že my máme nastavenou délku života jako takové trošku přesýpací hodiny a to je dáno tím, že naše chromozomy mají takzvané telomery, koncové části chromozomů, které fungují jako takové nárazníky chromozomů, ale problém je, že když se buňka rozdělí a zdvojí genetickou informaci, že se ty telomery zkrátí. Prostě souvisí to s molekulární genetikou a ne, na rozdíl od bakterií, které mají kruhové chromozomy, to nedokážeme jinak. Takže tady jsou čísla, které zezadu nevidíte, ale myslím, že tady žádné děťátko nemáme,
ale nějakých 13-15 tisíc písmenek, dlouhé nárazníky jsou to, s čím se narodíme. A tady můžete vidět čísla, která postupně klesají, až klesnou do té míry, že to zkrácení se prožere do funkční genetické informace a výsledkem je, buňko, apoptóza by byla škoda, ty ještě můžeš fungovat, ale zastav se, běž na buněčné odpočívadlo, do takzvané G0 fáze, staň se buňkou senescentní, končíš, ale ještě můžeš v těle nějakou dobu zůstat. Takže tady máme různé příčiny stárnutí a teďka nebylo by skvělé aktivovat enzym, který prodlužuje telomery? Protože když tohleto říkám o těch přesýpacích hodinách, tak někdy se musí ty přesýpací hodiny obrátit na tu délku života. A to se děje ve vajících a ve spermích a v časném zárodku. To znamená, tam funguje enzym, který telomery prodlouží a v kmenových buňkách to funguje taky tak. Takže jak se tady mluvilo o tom, že existují takový ti poslové zpráv, tak se můžete si koupit potravinový doplněk, který prodlužuje telomery. Zkuste to a uvidíte, je vám jasné, že to je skyla a charybda. Prodloužíte telomery, ale můžete dát šanci nádorovým buňkám, aby ještě se rozdělili, přestože by se dělit neměli. Mimochodem, zkracování telomer je jednou z nejdůležitějších brzd, které brzdí pro vznik nádorové transformace. Protože těch 50 buněčných dělení, které máme dány do vínku, tak vlastně nestačí pro to, aby vznikla nádor ohrožující, život ohrožující nádor. A pokud vzniká nádor, tak si musí zajistit telomerázu. Nějakým způsobem si to ošéfovat. A to není žádná legrace. To vyžaduje několik mutací. Takže telomery, další teorie stárnutí je o mitochondriích. Mitochondrie jste asi slyšeli, to jsou takové buněčné elektrárny, které vyrábějí ATP, ale mají spoustu dalších funkcí. A jedna z nich je spouštění programované buněčné smrti. A mitochondrie jsou bývalé bakterie, které mají svoji genetickou informaci. Ta genetická informace se koupe v prostředí radikálové chemie. Mitochondrie je to, kde se spotřebává kyslík, vzniká metabolická voda a kde je hrůza pobývat býti molekulou DNA, která nesmí být modifikována. To znamená, mutace v mitochondriální DNA jsou mnohem rychlejší a častější než v naší DNA, kterou máme zděděnou od rodičů. Trošku to přestává dávat smysl, že by mitochondrie mutovaly rychleji, že jo, a tak dál, ale vězte, že ano, a když se osekvenují mitochondriální DNA v pokročilém věku, tak je to taková trošku informační řezanka. Je to opravdu jako jen tak dožít s tak neefektivním energetickým metabolismem. Ale je tady jedna věc divná, jak to, že se vůbec narodíme a dožijeme nějakého věku, že jo. Když by měly mít poškozené mitochondrie svoji DNA a maminka by měla porodit 20, 30, 40 let staré miminko na úrovni mitochondriální DNA. Divný, ale řešitelný. A to řešení je, že ve vajíčku a v časném embryu mitochondrie jsou jako šípkový růženky a spinkají. Když jsme takhle, no tak ještě menší, než takhle malí, tak nepotřebujeme kyslík. A jedeme na anaerobní metabolismus, vyvíjíme se na anaerobní metabolismus a svoje mitochondrie chráníme. Stejně tak se chrání v tomhletom spícím stavu mitochondrie v kmenových buňkách, které umožňují regeneraci tkání. To znamená, tohleto radikálové poškození DNA jakoby se zde nekoná a tím se vždycky může narodit čerstvé mitochondriální miminko. Mimochodem, to je důvod, proč je to všechno od maminky, nikoliv od tatínka, protože přesně tohle to tatínek nedokáže zajistit. Při své hysterické produkci spermií, které musí plavat a spotřebovávat spoustu ATP, mitochondrie v okolí, to znamená, žena může ochránit vajíčko mnoho let, muž vlastně, aby vyhrála ta konkrétní spermie, tak musí vyprodukovat tolik ATP, a sebe poškodit tu mitochondrii, že je vyloučena v podstatě z reprodukce mitochondrií. Takže mitochondrie se dědí vlastně jenom od matky a má to svoji logiku, nějakou genderovou logiku. Pánové, pardon, ale je to tak. Další věc, která vlastně souvisí s mitochondriemi a s energetickým metabolismem, je ta,
že asi vás nepřekvapí, že čím víc mitochondrie pracují, tím víc kyslíkových radikálů vyprodukují. A s čím je spojená funkce mitochondrií? V podstatě výroba energie podle toho, kolik mají materiálu k transformaci. To znamená, když omezíme množství potravy, tak snížíme množství radikálové chemie a dožijeme se delší doby. To zní hrozně, že jo? To, abych žil o chvilku díl, tak má mít hlad. Odpověď je ano. Když se to udělá u kvasinek, u myši, tak to funguje dokonale a je to jediný způsob, jak si prodloužit život. U myši dvakrát. Dvouletá myš, najednou, když má celý život hlad, tak se dožije 4 let a docela happy. Jsou experimenty na opicích, které hrozně těžko se daly jako zařídit, ale lidi to tak zajímalo a vypadá to, že i u nás tohle to funguje ne dvakrát, ale poměrně významně. Takže jak je to možné? Jednak je to o té radikálové chemii, to je jedno důležité vysvětlení a další vysvětlení je možná ještě důležitější. A souvisí s tímhletím pánem, který dostal Nobelovu cenu za objev Yoshinori Osumi, za objev autofágie. A to je to, že buňky dokážou požírat uvnitř sama sebe organely, mitochondrie, ribozomy a při tom požírání vybírat to, co vypadá jako nejvíc na odstřel. To, co můžeme zkontrolovat, že není úplně super. V podstatě se jedná o něco takového, co je jako domácí úklid, pořádný domácí úklid nepořádku, který se, a já bych mohl vyprávět, kdyby bylo jenom na mě, tak se hromadí. A je fajn, že existuje něco třeba jako fenomén předvánočních úklidů, že se prostě jako vymete i tam, kde se nikdy nemyslelo, že by se metlo. Buňky v podstatě fungují tak, že nemetou. A tak nějak jako fungují do toho stáří a to stáří se dá spojit i s tím, že některé proteinové agregáty zaneřádí vlastně ten buněčný pokojíček. Ale když buňka dostane hlad a jako opravdu pořádný hlad, tak se snaží přežít. A jedna ze způsobů, jak se dá přežít, když už dojdou všechny tukové zásoby a nějaké prostě triacylglyceridy, tak začne žrát sebe sama, začne vytvářet autofágní vakuoly a udělá něco jako předvánoční úklid. A uklidí i to, čeho by si jinak nevšimla. A to je vlastně krásné propojení půstu, to znamená něčeho kulturního s něčím, co vlastně biologie dokáže vysvětlit. A vlastně je docela dobrý čas se o tomhletom bavit, protože předvánoční téma to asi nebude, ale povánoční by to mohlo být. Jo? Takže kalorická restrikce je něco, co vám může dodat docela hodně benefitů, co se týká fajn života. Už jsme mluvili o těch senescentních buňkách. To je něco, co se stárnutím souvisí velice intimně a je tam celá řada spouštěčů toho, že dojde ke vzniku senescentních buněk a tady vidíte ten obrázek, že to vede k tomu, že už prostě ty sprinty už jako nepřipadají do úvahy, ale člověk ještě pořád může být vytrvalec, ale taky se zpomaluje. A teďka, co s tím? Je to danost, s kterou se nedá hýbat? Pořád máme kmenové buňky, kromě teda těch melanocytárních kmenových buňek. Oni by to dali, ty kmenové buňky, tu obnovu. Ale oni nemají kam dávat ty nové buňky pro opravu životních funkcí. Prostě co tam přebývá, co se tam plete, jsou ty senescentní buňky. Co kdybychom měli možnost, jak najít senescentní buňky a zabít je a uvolnit místo pro osazení novými buňkami? To by bylo super. A není to pouze teoretická možnost, dnes se dostáváme k praktické možnosti. My jsme dlouho nedokázali pořádně poznat. Dneska už je dokážeme poznat, už máme dokonce myš, které zelení svítí senescentní buňky, takže když se vystavíme látce A, tak vidíme, že se stane něco jiného než látka B a už se nám daří objevovat takzvaná senolytika, látky, které lizují starobu. To znamená, vlastně likvidují tyhle ty senescentní buňky a když se tohoto aplikuje na myši,
tak se stane zázrak. Myš, která nejevila zájem o opačné pohlaví, začne jevit, začne mnohem víc žrát a v podstatě, když se zhistologizuje, tak se objeví, že se její fyziologické funkce vracejí do původního stavu. Jo? Takže fajn. Když jsme mluvili o těch mitochondriích, tam by bylo taky docela dobrý umět vrátit, někde mít nějaký zdroj čerstvých mladých mitochondrií a dělat nějakou mitochondriální infúzi. Myslíte si, že to je možný? Jo, je to možný. Vypadá to, že buňka, která nemá funkční mitochondrie a je vedle ní buňka, která je má funkční, tak se je dotáhne natáhnout takovým kanálkem nanotube. A už teďka jsou experimenty, jak tohle to dělat. Mimochodem, možná jste slyšeli o reprodukčním zázraku, kdy se využijí tři rodiče, kdy maminka má mitochondriální chorobu, vázanou na mitochondriální geny a využijou se dárkyně cytoplazmy, dárkyně DNA, jaderné matka a muž a v podstatě narodí se dítě, které má vlastně tři rodiče, dvě matky a jednoho otce a ty dvě matky se podělí o mitochondriální dědičnost a jadernou dědičnost. To znamená, když mluvíme o tom mitochondriálním příspěvku, i s tím se dá něco dělat. Takže já bych chtěl, aby teďka to začalo být optimistický. Jo? Takže uvidíme, kdy to pronikne, tahle ta senolytika i do nějaké medicíny. Opět existují potravinové doplňky. Když si dáte Senolytics, kde si koupím, a tak si koupíte. Další věc, která souvisí se stárnutím, je nádorová transformace. To znamená nebezpečí objevení se nádorů. Tady je křivka, která, pamatujete si takovou tu exponenciálu. Člověk by si říkal, to je skoro o strach se dožít 90 nebo 100. Jo? Ale tahle ta křivka je mnohem zajímavější a vlastně optimističtější. Ukazuje, že jako tady to roste. Mimochodem ta předcházející končila tady. A je z učebnice Microbiology of the Cell a je to takový trošku informační fake, aby se to hodilo do toho příběhu buněčné biologie. Ale realita je taková, že když už se dožije člověk 90 nebo 85, tak se vlastně paradoxně sníží incidence nádorových onemocnění v té nějaké pětiletce. A co by to asi mohlo způsobit? Jsou to ty senescentní buňky, které vlastně zpomalují ten obrat a vlastně antiproliferativní fungování celého těla. To znamená zvláštní fenomén, který vlastně funguje trošku paradoxně proti nádorově. A teďka jak anti-aging se zachovat, co se týká nádorů. Tady je klíčové číslo 50% toho, co se dá ovlivnit vlastním chováním. To znamená, o 50% se teoreticky dá snížit incidence nádorů v tom, co známe, o tom, co je spouští. Zhruba 5 až 10% je genetika, kterou můžeme zdědit jako nádorovou dispozici a některé typy nádorů mají mnohem větší podíl genetiky než jiné. Rakovina prsu má mnohem větší genetickou v podstatě procentuální zátěž než jiné. A tady máme dva typy nádorů. Jedno je rakovina plic a jedno je rakovina tlustého střeva. A tady je vidět, že za 86% rakoviny plic může kouření. To znamená, tady se dá, a to je 19% všech nádorů. Takže v podstatě, kdyby v Británii přestali všichni kouřit, ale bylo by fajn, kdyby nikdy nekouřili. Jo, že to nenaběhne v podstatě okamžitě, tak máme najednou o 64 tisíc případů rakoviny méně. U tlustého střeva to ty vnější vlivy zmapované do well done steak, to znamená dobře udělaný maso s různýma akrylamidama a tak dál, tak z 21%, 3% a myslím, že proto na příbalovém letáku k masu nenajdeme žádný obrázky, které by bránily ho je používat, na rozdíl od tady, kde je vlastně ta efektivita v podstatě toho ovlivňování chování mnohem větší. Tady máme různé typy nádorů a různá procenta, jak by se chováním dalo ovlivnit to, že k té rakovině nedojde. Tady máme plíce, tady máme kůži, u kůže je to hlavně o slunečním záření a ultrafilovém záření. A možná vás tady překvapí
rakovina dělohy a děložního čípku, že tam je 100%. Jo, teďka možná očekáváte, že budu ten moralista, jako tady říkám o tom kouření, lepší nekouřit, tak vyvarovat se pohlavního styku a nebo čeho vlastně, když tady, teďka čeho vlastně. Jako i tím pohlavním stykem by to až sešlo. A důležitější je očkování. Existují rakoviny, proti kterým se dá očkovat a jsou to ty, které jsou způsobovány viry. Takže tady existují papilomaviry. Pokud by se kluci, holky, všichni naočkovali, můžeme eradikovat papilomaviry, odstranit z lidské populace a můžeme mít v podstatě čistou, můžeme to mít jako s neštovicema a některýma dalšíma onemocněníma. Nevím, jestli se to stane, ale je tady to hypotetické 100%, kde by k tomu mohlo dojít. A další anti-aging by mohly být genové modifikace. Já už jsem tady nabídnul jednu, kterou já bych považoval docela inspirativní, a to se trošku poslonit. Nechat se inspirovat tím, co dokáže slon, změnit genetickou informaci a získat těch extra 500 let na začátek nějaké té exponenciální křivky. Zjednodušuju samozřejmě, ale uvidíme, jak to dopadne. Další věc je otužování a pohyb, to vám nemusím říkat, je to teďka populární, sice si člověk nedokáže pořádně představit, jak by to mohlo fungovat, vypadá to zase trošku jako New Age ezoterie a teďka u těch některých celebritách, ale vlastně je to jedna z mála věcí, které se opravdu dají doporučit, protože otužování vede k tomu, že se bílá tuková tkáň změní v béžovou tukovou tkáň, která má protizánětlivé účinky a celá řada projevů stárnutí je dlouhodobý zánět. To znamená, imunitní systém v tom hraje hrozně dlouhou velkou roli. To znamená, v podkoží nemá co dělat pneumatika, ale má tam dělat něco jako kamínka molekulární, které dokážou místo ATP dělat teplíčko na požádání. Někdo to má od přírody, někdo to má od neandrtálců, někdo prostě se musí dootužovat k tomu, aby to fungovalo. Takže jak to je s tím pohybem, to je skoro pikantní, protože se na to přišlo v loňském roce, že v kostech jsou cévy, které mají mechanoreceptory a potom, když se různě napínají tím pohybem, tak vznikají chemické látky, které putují do kostní dřeně a ovlivňují vznik buněk imunitního systému. To znamená pohyb půl zdraví, nebo existuje něco takového, asi ne, něco takového se ale tak můžeme vymyslet, tak vlastně opravdu má kauzalitu k fungování imunitního systému. Takže tohle je takový jako low-tech, jednoduchý anti-aging, který tady můžeme říct. A další je využití kmenových buněk. Já jsem tady dal tyhle ty panenky Barbie, protože reklama od Mattela říkala, že panenka Barbie může být vším, čím chce být. Což je hrozně moc o tom, jak fungují kmenové buňky některých typů. Kmenových buněk máme v našem těle spousta, některé jsou jenom, aby vyráběly konkrétní typ buněk, jo? Aby opravovali a jsou to takzvané unipotentní buňky, například pro naši epidermis. To je prostě specialista na epidermis, nebo specialista na vznik melanocytů. To jsou unipotentní, ale většina z nich jsou ty Barbie, které mohou být vším, čím je potřeba, aby ta tkáň byla. A tady si můžeme ukázat střevo a takovou jeskyňku ve střevním epitelu, která se jmenuje krypta. Tady je kmenová buňka a ty kmenové buňky se dělí a vzniká populace buněk, která když vyleze z krypty, tak se začne diferencovat. V enterocity, v panetovy buňky, v pohárkové buňky a tak dál a tak dál. To znamená, asi 15 buněčných typů se stane z jedné této kmenové buňky a podle toho, jak to střevo potřebuje fungovat v té části střeva, tak vznikají ti střevní dělníci. Což je docela zajímavé si uvědomit, že v našich střevech na vrchol klku lezou takovýhle miniaturní buňční horolezci a je to trošku jako vylíz dneska na Mount Everest, kdy je tam nakonec tlačenice. Ty buňky nemají cestu zpátky, to znamená, jdou do střeva a je to těch 30-40 gramů živočišných bílkovin, které přidáváme ke všemu, co jsme snědli. Jo, to znamená, tohle to je příklad toho, jak dochází k obnově naší buněčnosti a vidíte tam tu barbíovitost. To znamená schopnost mít nějaký různorodý diferenciační potenciál. Kmenové buňky se dají využít
pro regenerativní medicínu. Už jsme si řekli, že některé mohou být takzvaně unipotentní a tohleto je kluk, který by vůbec neměl vypadat tak, jak vypadá. V žádném případě by neměl hrát fotbal. To by mělo být extrémně kontraindikovaný, protože má nemoc motýlých křídel, o které jste možná slyšeli, epidermolysis bullosa simplex. To je nemoc v podstatě cytoskeletu nebo upnutí buněk na mezibuněčnou hmotu. A když toto nefunguje, tak se dělají boláky, stačí hrozně malý tlak na kůži a dochází k porušení integrity kůže. To znamená, tady máte záznam, tyhle ty choroby léze po celém těle a boláky a obrovský zdravotní problém. Takže co se dnes už nabízí? Vzít kmenové buňky pro epidermis, pro keratinocyty, osekvenovat, zjistit mutaci, která je spojená s tímhletím onemocněním a pomocí CRISPR-Cas nebo nějakého virového vektoru uzdravit ty buňky toho pacienta. No a potom vytvořit umělou kůži, jako se používá pro léčení popálenin a sérii asi 20 operací, kdy se vlastně nahrazují původní buňky těmi novými, je možné nahradit nemocnou, geneticky nemocnou kůži, zdravou kůži a v podstatě vytvořit kloučka, vlastně já teďka říkám vytvořit kloučka, který hraje fotbal. S touhletou diagnózou genetickou, která se projevuje přesně v tomhletom buničním typu a ne v jiných buničných typech. Takže tady máte příklad genové terapie, proti které bychom asi nic moc nenamítali. Nebo já nevím, jestli byste namítali, ale tohle je jako úžasná zpráva o tom, že rozumíme tomu, jak fungují kmenové buňky a jak je dokážeme nějakým způsobem terapeuticky upravit. Kmenové buňky jsou dneska obrovský hit biomedicíny, je za to Nobelova cena a já tady zmíním v podstatě jenom jednu součást této Nobelovy ceny a to je ta, že my můžeme vzít kmenovou buňku z těla a pomocí genetické modifikace zapnutím 4 konkrétních genů. Z ní můžeme udělat buňku, která vypadá jako buňka časného embrya, která je takzvaně pluripotentní. A to je super Barbie. To je jako když koupíte krabici, kde je jedna panenka a 100 různých šatiček. Jo? Prostě tahle ta buňka má diferenciační potenciál, že může být skutečně čím chce být. To znamená, může být cévou, může být srdcem, může být mozkem, může být buňkou, která je součástí mozku a tak dál. Těmhletěm buňkám, které vytvoříme jako kmenové, pluripotentní, říkáme indukované pluripotentní kmenové buňky. A to je možná něco, o čem jste slyšeli, a je to teda obrovské téma biomedicíny. A tady je ukázáno, jak se to dělá. Každopádně tady jedno z těch témat, které bylo na lákadle, jak si to doma v garáži nebo v pokojíčku můžeme zařídit. Já bych to ještě nedělal, ta garážová věda se rozvíjí, ale přeci jenom je k tomu potřeba mít sterilní prostředí tkáňové kultury, nějaké povědomí o medicíně a buněčné biologii. Každopádně na druhou stranu i kapitán Nemo udělal svůj Nautilus a poskupoval se teďka přeháním, ale člověk si vlastně teoreticky všechny ty části může různě skoupit a doma si zařídit nějakou genově, geneticky, molekulárně, buněčně, biologickou laboratoř. Každopádně tady můžete vidět, jenom kdyby to někoho bavilo a uvažoval by o tom, tak tady vlastně máte, potřebujete ty pluripotentní kmenové buňky. Vy si můžete z kůže odebrat svoje buňky, to není žádný problém, je převíz do tkáňové kultury, já mám takový svoje taky a jde to snadno. Je možný si koupit ty vektory pro tu genetickou modifikaci, v podstatě za týden můžete mít indukované pluripotentní buňky a potom jenom záleží na tom, jaký koktejl si koupíte. Jaké růstové médium s různými růstovými faktory si koupíte, jestli vám v té Petriho misce vyrůste buňka svalu nebo buňka střevního epitelu nebo něco jiného. To znamená, tohleto pěstování různých buněčných typů je dneska zvládnuto, typnu si tak pro 500 různých buněčných typů, což je víc než v učebnicích histologie, protože ve skutečnosti jich je mnohem víc. Takže tohleto všechno v katalozích, a toto je obrázek z katalogu, a dokonce tam máte návod. Krok 1, 2, 3, 4,
a máte to prostě jak na talíři. To znamená, ani o tom nemusíte moc vědět a můžete si takhle zahrát na regenerativního buněčného biologa. A teďka vážně. Jsou orgány, které se špatně regenerují. Jeden z nich je srdce, kardiomyocyty nemají kmenové buňky v dospělém srdci. Mimochodem, uvědomme si, to je taky slabá součástka člověka. Jo, tam nejsou kmenové buňky pro obměňování, jsou to jakoby všechno senescentní buňky, které vytvářejí tu síťovitost toho krásného srdečního stahu. Ale jako víme, že celá řada srdečních onemocnění, ať zděděných, tak vlastně získaných naší civilizací, to znamená, srdce se hodí. Dokonce srdce se hodí ve velkém. Takže dneska se dělají ty věci, že se sežene nějaké srdce od mrtvého jedince, anebo dokonce zvířecí srdce, zbaví se buněk a celularizační protokoly jsou něco, co už umíme velice dobře. My tam nechceme ty buňky, ale chceme tam i tu kostru. Ten holobit takovej mezibuněční hmoty, to se osídlí buňkami, kmenovými buňkami, indukovanými prolipotentními kmenovými buňkami s instrukcemi staň se buňko kardiomyocytem, buňkou srdečního svalu. A co se nestane? To se stane. Takže to srdce zatím pracuje nejvíc asi na 4,5% výkonu, ale lepší než nic a já předpokládám, že tohleto bude upalovat mílovými kroky. Tady můžete vidět článek, který ukazuje tuhletu fantastickou regeneraci. Víte, co je tohleto? Je to hlemíš vnitřního ucha. Nejsložitější orgán, který v těle máme, 3D, který se považoval za takový jako svatý grál regenerativní medicíny. Tady to máme, už se u myši podařilo zregenerovat tyhle ty vláskové buňky. Daří se zregenerovat u myší i buňky sítnice u makulární dystrofie a tak dál a tak dál. To znamená, tohle to jsou všechno portfolia buněk, které se umí in vitro v tkáňových kulturách připravit a jenom dodělat vlastně ty povolovací mechanismy a dostat je do lékařské praxe. Teďka budu hodně science fiction. Vracíme se k nesmrtelnosti. Překvapuje vás, že se z indukované pluripotentní kmenové buňky dá udělat vajíčko? Mě to šokovalo. Člověk by si myslel, že tohle to nejde. Jo? Ale jde. Takže i buňka, která umožní reprodukci, se dá udělat z indukované pluripotentní kmenové buňky. A co tak spermie? Šlaby. Když jde vajíčko, tak jde i spermie, jenom ta spermie nevypadá jako spermie, nemá žádný bičík a když už chceme udělat oplození, tak ty musíme tyhle ty dvě buňky v podstatě spojit násilím. Ale to se vlastně dělá při in vitro fertilizaci, takže to není žádná věc, která by už nebyla povolená. Takže tohleto mně přijde, že je opravdu crazy, protože teďka to domysleme. Máme jedince, který se rozhodne, že chce být věčnej tím, že vytvoří sebe sama splynutím pohlavním rozmnožováním v podstatě. Jo? Tohleto, viděli jsme toho nezmara. To vypadalo tak, jako že nechcem, ale tohleto je pohlavní rozmnožování bez toho, aby bez ty zábavy. Jo? Nebo jak bych to řekl, prostě je to s tou biologií, ale je to klonování. Jsou to identiční jedinci, jako byl ten dárce těch fibroblastů, který se chce takhle nožit, není. Protože při vzniku vajíčka a spermií dochází k překřízení chromatid, k rekombinaci, ke crossing overům a zamíchání genetické informace od babička a od babičky a od dědečka. A to je jako trošku jinak, ale pořád je to takový super incest. Jo? To znamená, teďka jsem to nazval hrozně, ale asi vás napadá, že to má svá nebezpečí. Protože problém s tím dávat genetickou informaci od příliš příbuzných jedinců je, že se dá dohromady něco, co je dvakrát špatně. Že vznikne takzvaný recesivní homozygot. To je ta biologie za tím celým. Takhle se to dělá ještě jako ad absurdum, prostě extrémně. Ale na druhou stranu existují imbridní jedinci, imbridní druhy, který to mají dvakrát stejně a vlastně to taky nějakým způsobem funguje. Já si pamatuju článek teoretický, který psali z NASA a říkali, to je super, nám stačí jeden kosmonaut, aby odletěl.
Jo? Bylo zajímavé, že říkali, ne, kosmonautka. Proč? XY. Kdyby odletěla kosmonautka, pánové, dámy, sorry, ale tady z toho kosmonauta se dá udělat i holčička, i chlapeček v podstatě. Jo? Což je možná překvapivá informace, 2X a XY určují příslušný pohlaví. Jenom se si říkáte, ale to musí být hrozně problematický, musí tam být chyb, spousta zrůd, všechno špatně. Tohle to udělali s těma vajíčkama 10x, 10 generací. A pořád to šlo. Prostě ten biologický systém je neuvěřitelně robustní a odolný vůči nějakým vývojovým problémům. A teďka budu nejvíc science fiction. Teďka, to, co jsem říkal do tyhle doby, tak byl čajíček. Teďka to začíná být opravdu jako dobrý. A teďka dáme dohromady několik věcí, které jsme si řekli. Už jsem tady použil genetická modifikace. Že vlastně už dneska můžeme docela jednoduše cíleně měnit genom a třeba vypínat některé geny. To umíme. Když pokazíme ten gen, tak ten gen nefunguje. A tady můžete vidět experiment, kdy se pracovalo s myší a v myši se vypnul gen pro vytvoření slinivky břišní. Teďka mě věřte, že se může narodit myšátko bez slinivky břišní, že proto je gen, který vlastně je zodpovědný za vytvoření tohle orgánu. Věříme si. Pak mě věřte, že je možný geneticky modifikovat potkana, aby všechny jeho buňky svítily zeleně. Fluoreskovaly. Musíme nejdřív posvítit modře, aby svítily zeleně, já to trošku nadnáším, zjednodušuju, ale věřte mě, že máme možnost označit všechny potkaní buňky zeleně. A teďka to začíná být zajímavý. Vezmeme potkana, vyizolujeme indukované pluripotentní kmenové, nebo vyizolujeme buňky, změníme je v indukované pluripotentní kmenové buňky, to jsou ty super Barbie, které mohou být vším, čím chtějí být. Máme myší embryo, které nedokáže udělat slinivku. Stříkneme do myšího embrya potkaní Barbie. A počkáme. A pak se podíváme do břišní rutiny novorozence a na místě, kde by neměla být slinivka, je slinivka. A ta slinivka je zelená. Vytvořená z potkaního know-how, které schází v té myši. Pro mě jedno z největších překvapení, co jsem kdy zažil. To bych vůbec neočekával. A teďka víte, o čem mluvím. Řekl jsem srdce, srdcí není nikdy dost. A tak dál, a tak dál. Co kdyby se dali vytvořit různé gardy různých zvířátek a připravilo se třeba lidské srdce v praseti a v podstatě se etablovala výroba lidských orgánů v prasečím v praseti. Máme podobnou fyziologii, podobnou velikost, spousta věcí podobně, museli se ta prasátka geneticky obměnit tak, aby se z nich vyzmizikovaly viry, které vyskakovaly z prasečího genomu, ale to se podařilo, nějakých 70 virů se podařilo zlikvidovat, takže máme bezpečné prase a v Japonsku je obrovská investice do tohoto. Jakou by to mělo výhodu? Pokud pacient dokáže počkat zhruba rok na ten orgán, což u kardiaků občas jako se stává, že si můžou počkat, tak vlastně se může z jejich vlastních buněk narodit v podstatě dárce, kde nemáme problémy s transplantacemi. Nemusíme podávat žádnou imunosupresi, což je obrovská v podstatě možnost, která, já bych si myslel, že to je absolutní science fiction, ale vypadá to, že to je, jestli něco z toho, co tady říkám, je na spadnutí, tak je to tohleto. A tady vidíte, že už někdo udělal i takovýhle ikony, protože už... To prase to neodhojí, protože imunologie je úžasná. Co se stane v rámci embryonálního vývoje, to se naučí ten tvor. Jo? To znamená, pokud propojíme vyvíjející se zárodky in utero, tak můžeme mezi nima transplantovat. To znamená, to je další zázrak. A tady jenom můžete vidět, že se podařilo udělat to samé u prasete. Takže my můžeme udělat prase bez slinivky břišní a pak ji tam vlastně vrátit. To hu tady znamená human, humanizované prase s lidskou slinivkou. To znamená, už je to připravené na náhradní díly. A teďka já jsem tady ukazoval využití kmenových buněk jako dobrý, ale co si vytvořit nějaké celé orgány nebo kousky orgánů in vitro, jako jsme ukazovali to srdíčko.
bylo by to možné, člověk to vidí v různých science fiction, že tam někde vyroste ruka a ta se nějak přišije a kdo na to má, tak to má. Tady můžete vidět využití tělních kmenových buněk a tady máte pluripotentní indukované kmenové buňky a teďka nemluvím o tom, že by to byly celý orgány. Jo? Celý mozek vám nevznikne v Petriho misce, ale může vám vzniknout takzvaný minimozek, a který vlastně, kde ty neurony fungují a kde signalizují a může se použít jako záplata pro opravy jednotlivých tkáňových poškození. A jedním z příkladů je organoidy, které umí záplatovat střevní epitel. Kronova choroba, ulcerativní kolitída, spousta onemocnění, které dělají děravý střevní epitel. Co kdyby existovala možnost vytvořit v Petriho misce nebo někde in vitro buněčné záplaty? A tady můžete vidět, co se skutečně podařilo. A co za chviličku přistane na poškozeném střevním epitelu. Takže tohle to něco, co má krypty, co má ty virusy, tak v podstatě můžeme vypěstovat, trvá to dlouho, 28 dní. Ale potom, a už dělej, už přistávej, už myslím, že se to děje, je to v podstatě inikováno nebo sondou zavedeno do střeva. Tady vidíte takovou střevní poušť bez buněk a tady můžete vidět, jak tenhle ten organoid přistane na té jizvě a vytvoří střevní epitel, v tomto případě v tlustém střevě. Tam nejsou ty výběžky, ty vily. Takže ulcerativní kolitída je opravitelná tímhletím způsobem a už se to zavádí do klinické praxe. Hans Clevers jako jeden z velkých pionýrů těch technologií. Další věc, já tady byl hodně genderově nekorektní, zase se omlouvám, ale další možnost, jak si prodloužit život, je být žena v podstatě. Jako zvlášť v některých zemích, já teďka tady budu konkrétní, podívejte se, v Rusku doba dožití žen je 75 let a u mužů 65 let. Tohle to je přímka, která by ukazovala, kdyby to bylo stejně. A vidíte, že ve všech zemích naší planety Země ženy žijou díl než muži. To je prostě tak. Má to celou řadu důvodů. Bez ženy nemůže být vlastně ta reprodukce, o které uvažujeme. Musí být vajíčko, ta velká část toho embrya. Slyšeli jste o partenogenezi, že se může zahájit v podstatě diferenciace bez spermie. Těch příkladů je hrozně moc. Nám asi nejbližší je varanka aranka v zoologické zahradě, varanka komocká, která vlastně, dokud měla varaňáka, tak se nic nedělo a jakmile varan nebyl a rušil, přestala rušit, tak najednou bylo spousta malých varaňátek. Takže tak jenom musím říct, je to takovej biologický feminismus. Tady bych doporučil přečíst si knížku Muž jako evoluční adaptace od pana profesora Komárka a je to i o tom, o čem já tady mluvím. Každopádně, tady by to vypadalo, že ten ženský fenotyp, ten ženský rod je adaptovanější a jakoby evolučně přizpůsobenější. On, aby ne, protože když v ontogenezi vzniká miminko, tak na začátku všechna miminka vznikají jako holčička. A potom v určitém okamžiku se něco stane u chlapečku, že se objeví signalizace, která předělá holčičku na chlapečka. De facto. A to je vlastně, přitom se dá udělat řada chyb. Ale je spousta pohádek, proč ženy žijou díl. V podstatě obecně ty pohádky jsou o tom, že ženy jsou lepší. Já to trošku posunu do další roviny, jako oni jsou fajn, ale mají něco proti nám mužům, co my muži nemáme. A tady to doplním, staňte se ženou a mějte děti. A to mně přijde jako v dnešní době, kdy porodnost klesá jako důležitý, i s tou křivkou viděli jste těch 30 let, jako ještě, a čím dřív, tím líp. Každopádně, jaké je téma, které souvisí s kmenovými buňkami a stárnutím? Je to téma takové, že když je maminka těhotná a má v sobě miminko, tak dochází k mnohočetné výměně buněk mezi maminkou a miminkem. Když má miminko mutaci, která by mu třeba nedovolila žít, třeba špatnou krvetvorbu, tak může mít maminčinu krev a může celý život přežít s maminčinýma kmenovýma buňkama.
to je neuvěřitelný. Ale co je podstatný pro tenhle ten náš příběh je ten, že v matce celý život zůstanou buňky z toho těhotenství. To je velké překvapení pro biologii, protože to je vlastně transplantace, že jo? To jsou buňky, které by tam neměly být, že jo? Měla by být nějaká imunosuprese, ale ono to těhotenství imunologicky je hrozně zajímavé, protože v mamince je polovina tatínka v podstatě geneticky. Pro imunitní systém radost najít a zlikvidovat. To znamená, během těhotenství se dějou věci s imunitní odpovědí. Takže žena je během těhotenství taková jako xenofilní, až v podstatě přijímá různé buňky a začlenuje do svého těla a shodou okolností tyhle ty emisaři, tyhle ty buňky, produkují imunosupresivní látky. To znamená, během těhotenství, ne, že by se to dělalo jako často, ale je radost transplantovat, jo? Protože to tělo je v podstatě buněčně imunosuprimováno. Teďka, abych posunul ten příběh dál, tady vidíte oranžové dítě, oranžové buňky z mamince. Můžete vidět fialové buňky v miminku. První vrch. Druhé miminko. Pardon. Druhé miminko. Můžete vidět, že maminka je osídlena zelenými buňkami, to znamená, každé těhotenství se přibírají nové a nové buňky a vidíte, že offspring a česky, no, to je jedno, tak získalo od svého staršího sourozence buňky, které jsou uvnitř něj. To znamená, tohle, co je takové buněčné sběratelství, které v podstatě může fungovat i mezigeneračně. Může to jít až přes babičku a zase na dlouhý povídání, jak to mají křižitelé psů, říkají prostě věci, že když jednou, tak navždy a tak dál. Ty buňky skutečně způsobují tyhle ty v podstatě změny fenotypů v těch dalších sourozencích v podstatě. Je to téma, které je relativně nové, ale ne až tak nové. Nazývá se mikrochimérismus. Obecně chimérismus je hrozně zajímavé téma. Toto je mikrochimérismus. A co je podstatné, tohle je maminka. A tohle, já nechápu, to je zase ta politická korektnost, jo? Ale v podstatě je nám jasné, že v tuhletu chvíli tohle je tatínek. A ten tatínek stojí šedě opodál, a vůbec se ho to netýká. Jeho se to týkalo jenom tady, jako sběratele od maminky a od svých sourozenců a z jiných generací, ale tady prostě opodál. To znamená, já jsem vám tam ukazoval ten rozdíl mezi mužem a ženou v délce dožití. Nemohlo by být tady něco podstatného, co by to dokázalo vysvětlit? A já si dovoluji říct, že ano. A této ratio je takové, že tady... Teďka, dámy, se neuražte po nějakých těch těhotenstvích ve starém těle mladé buňky. Jo? To znamená, mluvili jsme o kmenových buňkách, o telomerách, o všech těch příbězích. Teďka si představte, že poslední vykulené vajíčko uspěje a je tady 50 let osídleno nula. Buňkami, které kromě toho, že v tom těle žijí, tak pracují. Což je úplně zásadní. Zapojí se do práce během těhotenství docela i intenzivně, protože miminko chce mít maminku, která ho porodí. Ideálně ještě zdravou a opravenou na nějaký prostě další období. To znamená, kdo ví, jak to je, jaký jsou ty motivace a jaký jsou ty selekční tlaky, ale pravdou je, že žena získává ze svých těhotenství nějaký regenerativní potenciál. Je možné udělat experiment myší, a to my třeba děláme u nás i v laboratoři, že máme fluorescenčně začenou zase myš a máme, křížíme s bezbarvými a vidíme, jak se potulují buňky mezi generacemi a mezi sourozenci, jak se dokonce přenášejí kojením a tak dál a zabydlují se v novém těle. I kojení je fajn pro tyhle ty kroky, ale vůči tomu zárodku. Maminka tam pomáhá vlastně s nastartováním imunitní odpovědi. Každopádně na myši, na rozdíl od člověka, si můžeme dovolit nějakým způsobem experimentálně tu myšku poškodit. Je to ošklivý těhotnou myš poškodit, ale dělá se to a asi vás nepřekvapí potom, jak jsem to tady takhle trošku emotivně nadnes, že kde najdeme ty mikrochimérní buňky? Tam, kde je poškození. Oni opravdu najdou tohleto místo a teďka, oni tam nejenom najdou to místo, ale
udělají tam NICU, to znamená to místo pro dlouhodobé přežívání kmenových buněk, a diferencují do toho buněčného typu, který je potřeba pro opravu. V játrech hepatocyty, v ledvinách ledvinové kanálky, v mozku neurony a gliové buňky. Je u člověka i u myši. To znamená, tohle to je regenerativní potenciál něčeho, kde bychom to nepředpokládali. A tady máme jediný experimentální nebo článek, který o tom je, dánské provenience, který ukazuje ženy, které jsou tahle ta tlustá nebo tmavá čára mikrochimerismus pozitivní a tahle ta šedá mikrochimerismus negativní. Přeložme si to do té reprodukce a do těhotenství a tak dál. Takže tady můžeme vidět dožití, přežití v podstatě, a tady můžeme vidět věk. A tady můžeme vidět, jak se vlastně otevírají nůžky mezi mikrochimerismus pozitivní a negativní ženskou populací. A asi vás nepřekvapí, že kdybychom proložili tímhletím grafem mužskou křivku, tak by ty mikrochimerismus negativní ženy se z velké části chovaly jako muži. To znamená, máme tady úplně z Marzu spadlé vysvětlení fenoménu, pro který máme spoustu vlastně feministických pohádek, a tohle je vlastně taky fajn. Jo? A teďka já jsem tam dal takový jako tohleto, staňte se ženou a tak dál. Vůbec jsem tím nemyslel nějaký transgender situace, ale de facto to je realita, kdy vlastně staň se ženou v tomhletom smyslu by fungovalo jenom s reprodukcí. A to je něco, o čem jste možná taky slyšeli, že je možná transplantace dělohy, která může umožnit vlastně mužům, aby mohli realizovat těhotenství. Takže to jsou všechno věci, které nějakým způsobem přinášejí i vlastně velká morální témata, kromě toho, že to je jenom o tom vylepšování a medicíně jako takové. A já myslím, že to, co jsem říkal, jako spělo k té nesmrtelnosti nebo k tomu opravování těžko opravitelného, ale otázka, jak to taky může dopadnout, to je zase lákadlo na ten film, protože otázka je, jak něco evolučně vymazleného, jako jsme my, se všemi těmi souvislostmi, když teda se to bude udržovat při životě umělými vstupy, teďka by se měly ty ruce začít hejbat a myslím si, že už to video končí, ale je to vlastně takový vykřičník za tou přednáškou, protože dnes evidentně toho mnoho můžeme. Otázka je, co z toho bychom skutečně měli realizovat. To znamená, je to jako s jadernou fyzikou, je to jako s jinými oblastmi lidského výzkumu, biomedicína nabízí oheň, ale s tím ohněm se dá udělat teplo nebo se s tím dá taky zapálit. Každopádně my jsme se dnes dostali v podstatě do situace, která umožňuje dystopie typu Krásný nový svět nebo 1984, oddělení reprodukce od rodiny, možná s možností vlastně vývoje zárodku mimo matku a tak dál. To jsou všechno věci, které můžou dramaticky změnit lidskou společnost, a tím hybatelem vlastně teďka přirozeným je lidské zdraví. A to, že lidé chtějí to zdraví jako takové. A já nevím, kolik z toho, co jsem vám tady říkal, jste věděli, že je možné. Je to možné a beru to jako trošku dluh náš vědců, že o tom málo mluvíme. Vy o tom málo víte, protože vy byste měli být ti, kdo o tom budou rozhodovat. Ne my věci, že něco dotáhneme tak daleko, že už se to nedá tomu zabránit. Takže nevím, jestli to je optimistický konec, ale já jsem tady rád využil té možnosti, abych se s vámi podělil o to, co je možné. A vy mě řekněte, co bychom neměli dělat. Tak, Honzo, my moc děkujeme za přednášku, po který i já jsem teda trošku opařený, se přiznám.
Honza nám nechal celých 10 minut na dotazy, takže přátelé... Pardon. Jestli máte, zvedněte ruku, ať... Jo, Vlastíku, poprosím. Dobrý den, byl skvělý. Já jenom se chci zeptat úplně na ten začátek. Já jste říkal vlastně, že když se nechá zmrznout tělo, tak ty krystalky roztrhají buňky. Jak se tohle řeší při zmrazování vajíček a spermí? Protože tam musí být ten samý problém. Perfektní. Tady určitě na velikosti záleží. Když se zamražují vajíčka, spermie nebo časné embryo, tak je vlastně něco malinkatého s velkou kontaktní plochou k tomu vnějšímu prostředí. A je možná velice rychlá výměna vody uvnitř vajíčka za, nebo obohacení za něco, co zabrání vzniku velkých krystalů. Takže třeba dimetylsulfoxid je látka, která zní jako hrozně jedovatě, ale 30% dimetylsulfoxid umožní, že nevzniknou velké krystaly a můžeme zamrazit a rozmrazit. To znamená, to je něco, co pro tohleto zamražování máme. Největší orgán, který se podařilo takhle zamrazit, tak je, myslím, ledvina, kdy se musela udělat složitá perfúze využití cévního řečiště a prosycení tímhletím proti zmrází jako krystalům zabraňující látkou a vrátit zpátky do života, že to neprasklo při oživování. Samozřejmě, když se dělá ta kryogenika, tak ty firmy ručejí za to, že napustějí tělo těmadle velké krystaly bránícím substancím, ale jako je to po smrti, je tam vlastně malý průnik kapilárami a dá se pochybovat o tom, že to je dokonale zmražené a že se to dá rozmrazit. A navíc, co jsem říkal, je tam to obrovské nebezpečí prasknutí, pokud se to neohřívá v jednom okamžiku homogenně. A proto byly ty magnetky potřeba, aby se to nějak indukčně pomaličku ohřívalo. Jo? Takže je možný, to know-how pro zamražování tady je. A já si myslím, že do budoucna, že jo, to je téma kosmonautiky, že jo? Nebo prostě science fiction, já myslím, že ti, kteří budou lítat do vesmíru, budou mutanti v tom, že budou mít v sobě broučí protein, který umožní, že nebudou muset být perfundováni těmi DMSO, ale v podstatě budou moct zmrznout jako had nebo jako žába. Jo, ale uvidíme, necháme se překvapit. Děkuji za přednášku, naprosto úžasná. Mám dotaz k těm indukovaným pluripotentním buňkám. Jak se řeší u těch už původně starších buněk jejich epigenetická modifikace? Nějak se vymaže? Nebo jasně, to je výborná otázka. U těch indukovaných pluripotentních kmenových buněk je několik problémů. Starý mitochondrie, krátký telomery a kromě toho během našeho života se naše genetická informace takzvaně zametylovává, že se tam objevují vazby metylu a to je něco, co jako, to jsem ani nepojmenoval, je to takové v podstatě zaneřádění chemické naší genetické informace. Když se dělají indukované pluripotentní buňky, tak vlastně ty čtyři geny, které se tam vnesou, v podstatě opravdu v některých těch oblastech zafungují jako když je ten fénix, který vstane z popela. Indukuje se pro nějakou omezenou dobu telomeráza. To jsou ty kmenové buňky. Říkali jsme si, že kmenové buňky mají spící mitochondrie, to znamená, v podstatě není problém s mitochondriálním poškozením tak velký. Dokážou si zvětšit telomery, aspoň na nějakou míru. A to je všechno součástí toho reprogramovacího programu. Kromě toho, to znamená, my dneska opravdu umíme přeprogramovat diferencované tělní buňky v něco, co má podobné vlastnosti jako buňka časného embrya. A já jsem vám tady ukazoval dlouhé telomery, vypnuté mitochondrie a tyhle ty buňky je možné v podstatě spustit a vrátit je zpátky do hry. Nechci říct, že ten reset je úplně absolutní. Třeba mitochondriální mutace úplně se nevyzmizíkují, ale tím, že ty buňky dlouhožijící mají vypnuté mitochondrie, tak vlastně ta jejich funkce tím není omezená, protože jejich dcerušky, diferencované buňky, nejsou nadlouho. To znamená, tam už se to do nich nepropíše. Jestli to takhle stačí. Je to větší zázrak, než by člověk čekal. Děkuji moc taky za přednášku. Já se omluvám, jestli jsem to dobře pochopila, ale znamená to tedy, že pokud by starší žena chtěla dítě a bylo by bezpečnější vytvořit to vajíčko z té polipotentní buňky než z její vlastní? Tyjo, tak to jsem... Tak, u myši se to teda
podařilo udělat vajíčko, je to teda jakoby vyzkoušené, že to je bezpečné. Tím, že vlastně to vajíčko, které vzniká de novo a ten kohezín, ten provázek nečeká tak dlouho, co se týká aneuploidie, tak asi v tomhletom smyslu by to bezpečnější bylo. Ale na druhou stranu dnes existují preimplantační diagnostické metody a metody reprodukční medicíny, které umožňují s extrémně velkou pravděpodobností zkontrolovat aneuploidie. A já si dokážu představit a netuším, jestli se to využívá pro starší matky i v rámci takzvané preimplantační diagnostiky, což je, používá se to i tady vidíme pro preimplantační diagnostiku, což taky je věc, o které všichni nevědí a přitom se vlastně dneska používá pro narození určitě desítek dětí, v České republice možná stovek, a to je, že se indukuje žena hormonálně, aby ovulovala více než jedno vajíčko, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Od muže teda spermie jsou k dispozici asi ve větším počtu a vytvoří se in vitro fertilizace a in vitro se rozeběhne několik zárodků. A pak je možné z těch ontogenezí probíhajících v Petriho misce odebrat jednotlivé buňky a provést kontrolu. Provést kontrolu, jestli je to homozygot, heterozygot, dominantní, recesivní a v ideálním případě, když se třeba jedná o genetickou dispozici nádorové transformace, třeba BRCA1 genu pro rakovinu prsu, tak implantovat toho jedince, který přetne tu genetickou zátěž, která běží v té rodině. A je to takový přírodní výběr, který provede, nebo přírodní výběr, medicínský výběr, který provede klinický genetik nakonec asi a embryolog možná, ale je to něco, co si dokážu představit a bylo to tady potvrzené, že by se dalo dělat v jasně indikovaných případech i v tom starším věku. Jo? Takže preimplantační diagnostika mně přijde v tuhletu chvíli to, co bych doporučil víc, než indukované prolipotentní kmenové buňky po vzoru ty myšky. Tady za váma. Já jenom doplním, že jsou docela efektivní způsoby, jak tu aneuploidy. Všechny samozřejmě straší ten graf, to riziko toho Downova syndromu stoupající, ale máme tady invazivní prenatální diagnostiku, máme tady neinvazivní prenatální testování, takže to riziko se s tím dá jako vypořádat. Já jsem tady byl trošku motivační pro to rodit děti ve vysokém věku. Jo? S tím, že ideální je, aby se žena nechala osídlit posledním možným vajíčkem v podstatě, který je k dispozici, aby ten rozdíl mezi délkou života kmenových buněk a té ženy byl co nejdelší. Neberte to vážně. Jo? Na druhou stranu teďka řeknu něco, co jako nevím, jestli bych měl říkat, ale na druhou stranu je fakt, že v tekutém dusíku budou po světě už asi miliony zárodků, které možná, já vůbec nevím, jak to je s právem a jak je to s legalitou, ale teď jsem říkal, že budou rádi, když dostanou tu šanci, ale de facto je to tak, protože je tam určitě víc zárodků, než bude kdy použito pro nějaké reprodukční účely toho konkrétního jedince. Jo, takže, ale to je zase jiný téma, který se dá s tímhletím propojit. Tak Honzo, my moc děkujeme. No, tak dobře, ještě dáme jeden dotaz, ať nejsem zlej. Děkuju. Já chci vzít teda otázku do extrému na ty kmenové buňky. Jestli je teda možnost, abych se rozmnožil sám se sebou. Kdybych teda, mám celý život před sebou, vypěstoval bych si vlastní dělohu ze svých kmenových buněk, pak bych si udělal svoje vajíčko, svoji spermii, oplodnil bych se. Ano, takhle, jak je to vtipný, tak jsem to chtěl položit. Takovéhle otázky miluju. Viděli jste možná film Ostrov?
jo, kde vznikají náhradníci pro rozebrání na orgány. Aby vznikly kvalitní orgány, musí vzniknout celý člověk, který se i nějak uspokojí mentálně a téměř kulturně, jenom se to udělá rychlejc. Jo, tady, kdyby člověk bral tu otázku ad absurdum, tak je možný udělat partnera opačního pohlaví ze sebe sama a sám se sebou se rozmnožit, sorry za to, ale de facto to, co rozhoduje o tom, jestli to je kluk nebo holka, je de facto jeden gen SRY, který spustí program muž z ženského fenotypu. To znamená, existují chromozomální mutace, které vlastně rozhodují o tom pohlaví v těch různých chromozomálních konstelacích. To znamená, když už ta otázka je položená takhle ad absurdum, tak vlastně ad absurdum odpověď a myslím si, že jsme se tady přesně dostali na ten tenký led toho, co bychom opravdu dělat neměli. Já chápu, že náš svět je dekadentnější a dekadentnější, a se otevírají možnosti takové a makové, ale otázka je, jestli by se neměla posílit výuka biologie, chemie, fyziky a etiky na středních školách a nějak se vlastně naučili lidi víc tomu o tom přemýšlet a nemyslet jenom tak jako slastně, ale s nějakým přesahem. Jo? Takže dokážu si představit, někoho tohle to napadne, jako bývalého Kena napadlo stát se Barbie a teďka je to člověk, který tlačí na to, aby se v téhleté transgender situaci uplatnila transplantace dělohy. Jo? Teďka tečka za touhletou větou. Jo? Tohleto je něco, co je součástí světa, v kterém žijeme a já vlastně za tou tečkou řeknu, že vlastně mně přijde, že to je za hranou a že tohleto už se otevírají věci, které by měly být zavřeny. Tak jo, Honzo, díky moc za dnešní večer. Děkuji za pozvání. A děkuji, že jste přišli.